Dámy a pánové, v dnešním videu si ohodnotíme nejlepší sezónu ve Fortniteu. Budu rád, že napíšete do komentáře vaši nejoblíbenější sezónu, která aktuálně ve Fortniteu byla. Budu rád, že hodíte like na tento videjko, odběr pro další skvělý content a pojďme se na to společně podívat. Když tak budu rád, jak jsem říkal, když napíšete do komentáře vaši nejoblíbenější sezónu ve Fortniteu, která kdy byla. Kdybyste chtěli tenhle ten tier list, hodím vám ho do popisku, můžete si udělat vlastní. Můžete mi ho klidně potom poslat na Instagram, pochlubit se, jaký je váš tier list. A pojďme se na to společně teda podívat. Začneme teda season 1. Season 1 jsem nehrál, chapter 1. Takže co říct, byla to původní sezóna, nebylo to nějak extra promakaný, ale byly to prostě staré začátky, ale i tak si myslím, že to nebyla nějak extra dobrá sezóna. Jo, mohl jsem dát nějaký pěkný hajkelovky, hráči nehráli nejlépe, ale já si myslím, že nebyla to zase nějaká dobrá season, že to byl fakt jako dobrý a dal bych to klidně na čtvrtou pozici, jo. Každý na to má jiný názor. Mě by schválně zajímalo, jestli někdo z vás hrál v chapter 1, season 1, protože já ještě ani ne. Sezóna 2, tak tu už jsem začal hrát koncem a ta byla podle mě lepší. Dostali jsme tam už nový Battle Pass, začal tam dát si ten story příběh, že se tam objevil, že jo, ten vesmír, meteorit, který byl potom v sezóně 3, takže to už bylo takový zajímavější. Začali tam přidávat, myslím, v sezóně 2 přišel už konečně i Tilted, jo. Sezóna 2 jsem si už byla lepší. Ale dal bych ji asi na trojku, jo. Stále to bude taky jako začátky Fortniteu a myslím si, že trojka bude, že to je lepší jak season 1. Season 3, tak tam už jsem hrál pravidelně, typu, že i dost lidí tam začalo hrát, John Wick v Battle Passu, State Tier, furt se dělo s mapou, měli jsme tam ten příběh s tím meteoritem, jak se furt přibližoval, v Tilteru se objevovaly různé ty značky, no byla to dobrá sezóna a dokážu si i říct nebo trumfnout, že to byla pro mě lepší sezóna, jak ještě dokonce season 2 a dal bych to na druhou pozici. Takhle to beru, přidali tam kupu nový věcí, přidali traily do Battle Passu, přidali backblingy do hry, jo, v sezóně 2 jsem měl ještě, myslím, že skiny pouze s backblingama, nemohl se používat různě, což bylo super v této sezóně. Loading screeny, myslím, že dokonce přidali ještě v sezóně 3, takže tam toho bylo hodně a byla to dobrá sezóna. Sezóna 4 to byla superhrdinská a ta nebyla taky špatná, zničilo se, myslím, Dusty Depot, obří díra, byla tam ta dějová linka s tím Visitorem, pak odletěla raketa, taky bombová sezóna a z mýho pohledu, jaká byla pro mě, tak asi bych to viděl taky na tu dvojku. Ta season 3 a season 4 pro mě byla tak jako vyrovnaná. Bavilo mě to, byly to začátky Fortniteu. Vemte si, že to byla sezona 4, že jo? Teď máme sezon 20 nebo kolik a ono, nevěděl jsi, co do té hry přijde, teď jako taky nevíš, ale 4 sezony zatím byly jenom a bylo to fakt super. Myslím si, že pro mě druhá pozice. Pak přišla sezona 5, která byla letní a já myslím, že jsem začátky byl někde, jsme byli v Itálii, myslím. Jako nebyla špatná, akorát asi pro mě byla lepší sezona 4 a 3, víc mě bavila. Příběh tam byl taky takovej, že cestovali po mapě, myslím, že ten drift objevoval tu mapu, jo, něco takového, ale já si myslím, že pro mě sezona 5 byla horší jak sezóna 4 a 3, takže ji dám na třetí pozici. Pak jsme dostali halloweenskou season, v chapter 1 jsme dostávali hodně tematicky sezóny jako vánoční a halloweenská. Tady se začal hýbat ten Kevin, který byl super, to jsem zapomněl zmínit vlastně v sezóně 5, byl event, že ten Kevin se hýbal, což nebylo špatný, pak spadl do Loot Lakeu a v sezóně 6 vyletěl ten ostrov toho Loot Lakeu a cestoval postupně po mapě, pak jsme měli superový event, který myslím, že dokonce byl rozdělený na dva eventy, pak ještě halloweenský a sezóna 6 nebyla špatná, Battle Pass si bral taky superově. A pocitově mě to bavilo taky docela dost, asi druhou pozici bych dal, druhou pozici dám sezóně 6. Další, která je taky ta vánoční, ta sezóna 7, a ta nebyla taky špatná, superové skiny, Ice King level 100, event byl trošku horší v té sezóně, ale sezóna celkem v pohodě, vrátili tam teda i ty zombíky a pocitově byly tam teda přidané letadla, byla to vánoční sezóna, byla to moje, dá se říct, první vánoční season ve Fortniteu, ale i tak si myslím, že pro mě spíš třetí pozice. Jak na to koukám. Myslím, že ta halloweenská pro mě byla zábavnější, jak ta zimní, ale jsme tam měli jako všichni skoro prázdniny, já zatím to takhle necháme. Další máme sezonu 8, ta byla hodně dobrá, tematicky bavila mě, tam přišla první spolupráce s Marvelem, Endgame mod, jo, ještě jsem pověděl říct, že v sezóně 4 byl dokonce i Thanos, jo, jako superová season to byla. Ale sezona 8 taky nebyla špatná, event byl taky dobrý, jak jsme se prokopali, mohli jsme hlasat, jakou zbraň vrátit do hry, vyhrála, myslím, že
Gana Drum, myslím, že to byla Drum Gana nebo Tommy Gun, teď si nespomenu. A pak nám zničili teda i Tilted. Ale tady ta sezona byla hodně dobrá a řadí mi na druhou pozici. Pak jsme měli sezonu 9, to jsme změnili to, změnilo se to Tilted, energie z Loot Lakeu se dostávala do toho Tiltedu, futuristická season byla suprová, Battle Pass byl taky bombový, ty skiny vypadaly suprově a já nevím proč, ale taky bych ji dal na druhou pozici pro mě. Zatím to není žádná jako top season, že bych si řekl fakt, teď ta sezona byla moje best of, ale myslím si, že to druhé místo pro mě tam akorát teď sedí. Pak jsme dostali sezonu X, což bylo uzavření chapter 1. Battle Pass byl předělaný skin jako z minulých Battle Passů, což trochu nějako extra mi to nebralo. Docela nevím jak vám, ale mě docela vadilo, jak se ta mapa měnila. Bylo super, jsme dostali zpátky hodně lokací, ale byl takový jako chaos to byl, mi to připadalo. A já to spíš dávám asi na, jak na to koukám, na tu třetí pozici. Tady ta sezona nebyla špatná, ale nějak mě extra nebral. Samozřejmě event byl superovej a bylo to ukončení tady tý chapter. Pak teda přišla nová season a nová chapter zároveň a tady ta sezona byla jako fakt nudná. Já nevím proč, ale ta sezona sice jsme dostali novou mapu, což bylo superový, protože dostat druhou mapu jako do Fonka byla bomba. Ale tematicky, já nevím, žádný skoro příběh tam nebyl. Zbraně, tam byly basic zbraně, tam jsme neměli ani launchpady, myslím, že celou sezonu. Ta sezona byla strašně dlouhá a já bych ji klidně řadil prostě k té čtyřce, no. Že ty sezony 1, jak chapter 1 a chapter 2 prostě pro mě pocitově úplně stejný, takže to necháme na čtvrtou pozici. Ale pak přišla sezona 2, která byla bombová, event, superový battle pass, mýtický zbraně přišly do hry, takže jsem si tady ta sezona byla hodně dobrá. A tady bych to klidně tuhle tu sezonu dal pro mě na jedničku, protože ta sezona mě hodně bavila. Ano, trošku se posouvala kvůli nějakým problémům v Americe, ale myslím si, že jako superová přišel nám Deadpool, nová spolupráce s Marvelem, Travis Scott event koncert, tak si myslím, že tu jedničku, teď jak na to tak koukám, co všechno říkám, tak si myslím, že pro mě to byla jedna z nejlepších season. Pak jsme dostali sezonu 3, vodu, celá mapa byla pod vodou, což bylo super, velká pěkná změna, ale nějaké ta sezona asi extra nebrala, přijali myslím, že novou shotgunu, která byla celkem v pohodě, občas si vracejí do hry, ale nevím, no. Příběh nebyl taky nějak extra dobrý, přijali Aquamana do Battle Passu, Coral Castle byl teda strašná lokace, co si budem, vydrželo to až do konce chapter 2, co jsem se docela divil. A pocitově spíš bych to dal asi na čtvrtou pozici. Pak jsme dostali sezonu 4, Marvel, což nesouviselo nějak s příběhem tolik, že season 3 na season 4 byl tam nějaký komiks, ale já jsem milovník Marvelu, jsem rád, že ta spolupráce přišla, co se ví, měla by být sezona 4 taky nějaká full spolupráce, možná se Marvel. A mě bavila, byly superový kapy, byl superový event, příběh byl super, super, mýtické abilitky, jo, ta sezona mě bavila a dávám je mezi top 1. Fakt mě bavila a podle mě season 2 tam sedí. Pak přišla sezona 5, která byla brána jako Huntři, přidali ten písek ve prostřed mapy, mohl se zprodhrabat, což půl sezony nefungovalo, přidali tam Mandaloriana, což byl taky super skin ze Star Wars, Battle Pass celkem chill. Mýtické zbraně nebyly nějak extra dobrý, ale ta sezona zase pro mě pocitově nebyla nejlepší, přijávaly superové spolupráce, ale spíš si myslím, že pro mě to je na třetí pozici. Pak jsme dostali Primal Season, upřímně ty zbraně mě vůbec jako nebavily. Tu sezonu jsem jako přežil jen tak tak. Vím, že jsme tam čekali na Travise Scotta, na shop, to vždycky byla bomba. Ale nevím, no, Battle Pass celkem v pohodě, Neymara jsme tam dostali, dostali jsme tam nějaký DC skin, dostali jsme tam Lara Croft, event tam taky myslím, že nebyl, jo, byl na začátku, jestli se nemýlim, ale ten event solovej byl takový jako nuda, lepší jsou ty společné eventy a za mě spíš až čtvrtá pozice. Ale potom jsme dostali sezonu 7, což bylo taky zase prázdniny. Nevím proč, ale ty prázdniny většinou jsou nejlepší seasony. Season 3 je taky bombová. A tady přijali Supermana, bombový Battle Pass, kupu nových zbraní, jo, UFO event, jako Rick and Morty, je toho tady spousta, zase kupu spoluprácí, Ariana Grande koncert. Za mě top 1. Myslím, že sezona 7 je pro mě tak jedna z best of season a myslím si, že tu jedničku si zaslouží. Pak je tam teda season 8, což byl konec, chapter 2. Tady ta sezona nebyla špatná, zase tam se vrátil Kevin po eventu, cestoval po mapě, furt se něco dělo na mapě. Dostali jsme potom event závěrečný, který byl celkem průměrný,
Odhalil se tam, že Foundation, což je The Rock. Nebylo to špatný, ale pro mě to pocitově spíš bych dal asi trojku nebo dvojku. Asi to nechám na dvojce, protože to bylo uzavření takový chapter a nebylo to tak špatný. Pak jsme dostali novou chapter, už třetí chapter, to jsem zjel, jde Fortnite za 10 let. A dostali jsme do Battle Passu Spidermana, Foundation jako Secret Skin, byla superová abilitka, Spiderman mimochodem řeší se to, že bude back, že bude nějak předělaná, což bude super. Nedostali jsme ale event, sezona byla celkem rychlá, byl tam ten zimní event, ale ne live event. No, nebyla špatná, ale spíš bych ji dal na druhou pozici. Tak a poslední sezona, která je aktuálně, tak je ta Season 2, Chapter 3. Tady je super, že přijali Zero Build, který mě hodně baví. Do Battle Passu hodili Doktora Strange, Prowlera, takže spolupráce s Marvelem. Není špatná sezona, přidávají každý týden, je content update nebo normální update. Takže se to řeší, bude event, když tak vám z toho budu točit videjko ohledně eventu potom a ohledně leaků sezony 3, takže na to se můžete dočkat cca za týden. Ale pocitově bych ji dal, jako nevím, ty tanky taky nebyly špatný, občas to bylo teda otravný, ještě když třeba ten první týden nefungovalo vůbec stavení v publikách, ale spíš bych tu sezónu dal asi na trojku nebo dvojku, dal bych to klidně mezi, jo, ale spíš asi, že na to koukám, tak sezóna ta předešla, ta první mi bavila víc jak sezóna 2. Tohle je asi teda můj tier list, na pětku nejhorší nic nedávám, nechal jsem to na čtyřce, vidíte moje best of season, kdybyste chtěli, můžete si tenhle ten tier list udělat taky, buráž napište teda ještě do komentáře, jaká sezona byla vaše nejoblíbenější, a kdybyste chtěli další takové videjka, tak to taky napište do komentáře, a my se uvidíme u dalšího contentu právě z Fortniteu, zatím ahoj.